Krásný den, milí diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru. A dnes bych chtěla přivítat paní Marcelu Němcovou, na kterou jsem se moc těšila. Vítej, Marcelko. Děkuju za pozvání a taky vítám všechny diváky. I tebe, Adriánko, samozřejmě. Téma dnešního rozhovoru se asi ještě vyvrbí, ale moc se těším. A jako první část jsou bohyně, protože já tady koukám na ty obrazy, co jsou za tebou. Ty jsi autorka, viď? Ano. K těm obrazům. Obrazy jsem začala malovat až ve svých 49 letech. Do té doby jsem si myslela, že nic neumím a nedokážu, co se týká výtvarného umění, protože ve škole to v nás trošku jako potlačili a spíš jsme si nepřipadali dost dobří. A na mojí transformační cestě se mě tady ten talent otevřel úplně nečekaně, tak spontánně, to člověk vůbec jako nečeká, co se může dít, chodili vnitřní obrazy a ty jsem měla přenést na plátno. Šla jsem si koupit plátno, akrylové barvy, kterými jsem v životě nemalovala. No a začínala první série obrazů. A potom začala druhá série obrazů, která je právě série bohyní, který vidíte za mnou. Je jich celkem 12. 12 a zároveň z těchto 12 obrazů jsem až po domalování nechala vytvořit kalendář bohyní. Tyto bohyně odpovídají znamení zvěrokruhu pro dané období. A to jsem se dozvěděla samozřejmě až po od astroložky Ality Zaurak. Nikdy nevíme vlastně dopředu ten účel, dozvíme se to až posléze. Proč bohyně? Co tě k tomu vedlo namalovat zrovna bohyně? No, to jsem se taky divila. Úplně první sérií bylo vnitřní proměna člověka nového věku, protože já se zabývám vlastně vnitřní harmonizací. Jsem průvodce vlastně jakým tím vnitřním světem pro emoční osvobození a mentální pohodu. A ta první série vlastně byla o uvolnění vnitřní tíhy a o tom procesu, co se děje uvnitř a bylo to, co se děje na buněční úrovni. A to jsem taky netušila, že jsem si namalovala něco, co vlastně jak pracuji s lidma. Co se děje uvnitř na energetické úrovni. No a když jsem domalovala tu první sérii, říkám, aha, tak to už asi skončilo. No ale najednou přišla ta první bohyně, to vím, že to bylo v roce 2019. Myslím si, že 19. nebo 9. 9. Teď přesně nevím, ale vím, že tam byly devítky. A měla jsem velký strach, jestli to zvládnu. Namalovala jsem si obrázek na papír, říkám, něco takového mám dát na plátno a nebudu asi vědět, jak na to. No postupně se to vlastně vytřídilo, tenhle ten obraz vniknul. Pokaždý, když u těch obrazů stojím, tak si říkám, toho jsem opravdu dokázala. Co ty bohyně přináší? Co nám pomáhají si uvědomit nebo s čím se propojit? Všechny ty obrazy bohyní jsou o vibraci, která se nachází v každé z nás. Je to vibrace posvátného ženství. Je tam bohyně soucitu, bohyně radosti, bohyně nevinnosti, bohyně celistvosti, vnitřní hojnosti anebo vnitřní pravdy, že vím, kým jsem a proč jsem tady. A další bohyně, které můžete vidět i na mých stránkách, teď si ho nemne vzpomenu na ty další. Každá bohyně, k ní přišlo poselství, co ten daný obraz vlastně přináší. A zvláštní bylo, že ty obrazy jsem neměla malovat tolik štětcem, jako tečkovat, formou tečkování. Když jsem si říkala, proč tak složitě a plátna 100 na 100, 100 na 80 a tak, tak jsem si říkala, to budu tečkovat měsíc, taky že jo, někdy i díl. A čím víc vlastně energie, těma tečkama vlastně čím víc teček, tím víc energie vložený do obrazu, tak mi to bylo vysvětleno.
Takže to je k technice. A samozřejmě já jsem chtěla pořád být lepší a umět víc a líp a osvojit si těch technik víc. Protože jsem neměla žádnou zkušenost s uměním tady v tom směru. Tak jsem vlastně navštívila i výuku, kreslení a malování. A překvapilo mě, když mě ta paní řekla, já umím všechno, já umím namalovat obrazy olejem, akrylem, tuhou. Prostě umím všechny techniky a umím udělat kopii z jakéhokoliv obrazu. Ale nikdy jsem nenamalovala něco, co by šlo ze mě. Neměla bys o sobě pochybovat, ale vážit si sama sebe, že můžeš přinášet něco, co tady ještě není. A tam jsem si uvědomila, že si málo vážím sama sebe a že bych měla konečně začít jako věřit i v ten svůj talent a ty schopnosti a i to napojení a být šťastná za to, co mi bylo dáno a co můžu předat. Z pohledu intuitivní terapeutky, jak si už i ty zmínila, jak je důležité být propojená se svojí vnitřní bohyní? Já si myslím, že ty obrazy bohyní nejdříve přišly, co se týkalo partnerských vztahů. I já jsem si řešila partnerský vztah. A vlastně, když chceme mít jakoby harmonický vztah, chceme žít tak jako v souladu a najednou začnou ve vztahu vyplouvat různá přesvědčení, vzorce chování a tak, kdy vlastně nejjednodušší je oběť viník, že jo? Někdo je obětí, někdo viníkem. Ale já jsem tou cestou prostě nechtěla jít. Já jsem hledala jako tu cestu, jak pochopit sama sebe, co cítím, proč to cítím a kde se to bere. A vlastně zabývala jsem se svým nitrem, pracovala jsem na sobě a neustále pracuju, protože tato životní cesta, kterou jsem si já vybrala, je ne o cíli, ale o té cestě, kdy je neustále co poznávat. A právě díky tomu přicházely ty bohyně vlastně k tomu dosažení harmonie ve vztahu mě přicházely ty obrazy. A o tom uvědomování si, kým vlastně jsem, co to znamená ta vnitřní pravda, vím, kým jsem a proč jsem tady. Ten obraz se mnou velmi rezonoval, protože je to o tom podívat se do svého nitra a věnovat se sama sobě, nebýt tady jenom pro ostatní, přizpůsobovat se, vyhovět, usnadnit cestu a na sebe zapomínat. To bylo moje, co já jsem si vlastně zpracovávala, řešila v sobě, odkud se to bere. A jak s tím naložit, jak pomoct sama sobě, protože v té době, kdy jsem já vlastně na tuhle cestu nastoupila, tak neměla jsem nikoho kolem sebe, neměla jsem ani tak nějak důvěru v nikoho, kdo by mi mohl pomoct. A tak mě pomáhaly velmi knihy, duchovní literatura našich předků a channelované knihy, jako je třeba Kryon od Literola, to byly moje knihy, kdy jsem četla a říkala jsem si, že já to někde uvnitř sebe vím. A ono to tak je, protože kniha, která nás osloví, vlastně nám otevírá to, co už dávno v sobě víme. Vždycky nám přijde do cesty taková, která nám pomůže. Takže mě přicházely ty, které pomáhaly mě a jakékoliv techniky dýchání a introspekce a sebedotazování, to jsem vlastně na sobě všechno zkoušela. Jsem mě z toho vytvořila takový systém, který mi nejlépe pomáhal. A jednoho dne se to prostě překlenulo a začala jsem pracovat i s lidmi. No a teď je to letos vlastně 6 let, co jsem před 6 lety začala s tou harmonizací duše a těla jako veřejně, to znamená webové stránky, provozovna,
sdílení a podobně. K tomu jsem taky potřebovala dospět a dostat tu odvahu na to, protože taky jsem se bála být divná pro ostatní. A to se mi podařilo a je to prostě ta cesta, já nevím, jak bych to řekla, naplňující, přináší mi to radost a potěšení a zároveň i mnoho nových přátel a takové té vnitřní pohody a klidu, po kterým jsem vlastně toužila úplně nejvíc na začátku své cesty. To byl asi můj záměr, kdy jsem ze stavu zoufalství chtěla pocítit, co to je, pocítit ten vnitřní klid, co to je ta vnitřní radost, ne ta hraná, ale ta opravdová, že mám radost sama ze sebe taky, že o sobě nebudu pochybovat a podobně. Když se tak zamyslím, tak se hodně bavíme v naší společnosti o archandělích, o Bohu, o bozích, o mužském elementu. Proč ten článek bohyň je tak opomíjený? Vibrace, ta energie posvátného ženství, nevím, proč je to opomíjený, to teď takhle honem nedokážu zodpovědět, ale tím, že se probouzí ty ženy, což vlastně rok 2022 byl vlastně rokem posvátného ženství, kdy se otvíralo ve všech ženách taková ta něha a ta cesta za tím, aby se odkrylo to, co skrývá tu energii uvnitř nás. Protože tady ty vibrace jsou vlastně skryté pod tím vším, co jsme kdy prožili. To znamená pod prožitky smutku, bezmoci, zoufalství, nespokojenosti, nespravedlnosti, co zažijeme třeba v dětství. A ona to vytvoří jakousi vrstvu. A pak vlastně, když chceme být sami sebou, máme tam takový ten záměr, tu touhu, jako být spokojení, cítit se klidně a nemít strach a nemyslet jenom na ostatní, starat se, aby všichni měli všechno a na nás nezáleží a podobně, tak to byl třeba můj vzorec chování. Každý máme jiný podle toho, jaké rodiče jsme si vybrali jako duše a co jsme prožili ve svém dětství. No a tím, jak se vlastně to posvátné ženství v každý ženě otevírá, tak je obrovský potenciál pro to, aby se otevřelo to posvátné mužství. Protože na takovou vibraci ty muži reagují s důvěrou. Větší důvěrou. A dokáží se otevřít i oni sami od těch potlačených emocí. Ty jsi vlastně na plný úvazek intuitivní terapeutka. A dokázala by se nám říci teďka asi nejaktuálnější téma, které řešíš nejčastěji, se kterými se na tebe tví klienti obracejí? Tak poslední dobou je to obrovský smutek a úzkost. Vlastně poslední příběhy byly o úzkosti a o smutku, o bezmoci, ale zároveň taky o obrovském stresu a žití v napětí, protože v dětství jsme se třeba něčeho báli. Dám příklad. Báli jsme se, že něco uděláme špatně, že odpovíme špatně ve škole, u tabule. Máme mnoho zážitků, aspoň moje generace, takových těch trestů i ponížení u té tabule. To pro mě to bylo obrovský trauma. Základní škola. A vlastně teď tohle období je o tom, že se vynořuje postupně u každého, tak je se to loupé jak vrstvy cibule, bych řekla. Jednu vrstvu vyřešíme, uvědomíme si něco, uděláme změnu v přesvědčení, měníme obraz sami o sobě, najednou se učíme na té cestě vidět sami sebe lépe, než jsme sami sebe vnímali, protože v tom dětství jsme si odnášeli srovnávání se s druhými, jsem horší, jsem
Nejsem dost dobrá, jsem špatná. To je vlastně pořád téma kolem dokola, který se řeší asi u všech klientů. A záleží vlastně na tom, na tom jedinci, protože každý jsme prožili něco jiného. Každý životní příběh je jedinečný. A proto každý z nás si zaslouží ojedinělou péči, ojedinělý přístup. Důvěrou, soucitem, bez souzení, protože jsou to pouhé záznamy, nejsme to my a ty záznamy lze vlastně přeladit, harmonizovat. Harmonizovat uvnitř sebe. Já vlastně jsem průvodce, sice by se to dalo nazvat jako terapie, ale já to slovo moc nepoužívám, protože ono s náma ve finále není nic špatně, ale my potřebujeme harmonizovat tu energii, která vlastně nám způsobila napětí v těle a způsobuje nám stres a vynořuje ty pocity a emoce s nimi spojené, které souvisí s prožitkami z dětství. Takže o tomhle tom vlastně je ta moje práce. Každý příběh mě překvapí, musím říct. A třeba po 2-3 měsících se klienti vrací s tím, mně se objevilo ještě tohle ke zpracování, zkoušela jsem to doma a pardon. Ještě bych se potřebovala podívat na tohle a na tohle. Já vedu ty klienty pomocí nádechu a výdechu na určitou frekvenci, což jsem se taky dozvěděla všechno zpětně, co vlastně jako dělám se sebou a potom následně i s klienty, že je to vlastně introspekce, kdy je to osklidnění mysli, pomocí nádechu a výdechu se dostaneme na určitou frekvenci, je to teda frekvence 4 až 8 Hz, takže stav theta, kde vlastně, na které jsou uloženy všechny ty záznamy, které máme a které se vynořují, vlastně vynořují se do těla v podobě pocitů. A na této frekvenci my to můžeme změnit neboli harmonizovat, že se dostaneme vlastně do té kořenové příčiny, proč, co se tam stalo, proč se nám to děje, proč máme pořád dokola třeba pocity bezmoci a nedostatku a nedůvěry v sebe a podobně. Tam se vlastně vynoří ten film. Je to jak kino. Já jsem říkala, že to je jak vnitřní kino a moudrý internet, protože uvnitř sebe cítíme tu moudrost, která nás vede při sledování toho svého vnitřního filmu a vidíme, co nás vlastně ovlivňuje doteď a co už nemusí, že si můžeme udělat novou volbu, nové rozhodnutí. Abychom se posunuli a cítili se mnohem lépe, aby se uvolnilo to napětí, abychom měli úlevu a pocit vnitřního klidu, a byli jsme schopni udělat nový krok, protože tento rok je o změnách, o velkých změnách, o odvaze stát za sebou, umět si vlastně vážit sami sebe, svých schopností a nepodceňovat sami sebe. To vlastně ten letošní rok přináší jako takový dar, jít s odvahou do těch činů, do těch kroků, ale zároveň nezapomínat na to svoje nitro a naslouchat i intuici, která nás vede právě tím nejlepším možným směrem. A mnoho lidí se učí, já jsem se to musela taky učit, žít v klidu, zastavit se, prostě jen tak být sama se sebou, protože ten hlas, ten vnitřní hlas, takovou tu vnitřní moudrost uvnitř sebe, která nás vede a řekne, tohle je, teď udělej to a to. To vlastně slyšíme jenom v tom klidu, kdy utichne ta mysl. A k tomu se dostaneme, každý má asi nějaké jiné svoje metody, ale ty se tam dostáváš tím nádechem, výdechem, jestli jsem to správně pochopila. Ano. Chtěla by si pro naše diváky udělat takovou malou ochutnávku toho, jak funguješ, jak pracuješ, jak sklidnit svoji mysl? Dobře. Tak. Zavřeme si oči.
Protože když máme zavřené oči, sklidníme své myšlenky. A nyní se zhluboka nadechněte. Nádech nosem. Hluboký nádech a pomalý výdech. S každým nádechem pozorujte svůj dech, kudy jde dovnitř a kudy jde ven. Kdybychom mohli vidět energii zdroje, díky které žije naše tělo, je zářivě bílá. Tak si představte, že s každým nádechem přijímáte do svého těla tuto zářivou energii a vedete ji podél celé páteře až ke kostrči. Páteř je energetickým kanálem našeho těla. A tím, jak přijímáme nádechy a vedeme podél celé páteře až ke kostrči, odtud se ta energie rozlévá do všech orgánů, do všech částí těla a postupně do každé buňky vašeho těla. Cítíte krásné uvolnění. Vaše chodidla jsou lehčí. Cítíte v dlaních energii. A vaše celé tělo se zjemňuje. A nyní si představte před sebou sami sebe, třeba ze včerejšího dne. A podívejte se, kde sami sebe vidíte, jestli doma, v práci, co máte na sobě, vybavte si tu situaci a sami sebe. To je část vaší osobnosti, na kterou se díváte ze včerejšího dne. A podívejte se, jak se cítí. I na to, co by potřebovala. A můžete k ní přistoupit blíž. Představte si, že k ní přistoupíte. Řekněte, já jsem ty. Přišla jsem ti pomoci a říci ti, že tě mám moc ráda, moc rád. Záleží mi na tobě. Zajímá mě, jak se cítíš. Co potřebuješ. Jsem tu pro tebe. A obejměte sami sebe. Přitiskněte tuto část sebe k sobě a užijte si to, jak je krásné mít sám sebe rád. To nás nikdo neučil. Tak to uvnitř sebe můžeme zjistit, jak se vlastně opravdu cítíme, co bychom potřebovali. Co nás těší, ale i to, co nás netěší. Tady se můžeme uvnitř sebe ptát, co chci já. Co vlastně potřebuji, abych byla šťastná a šťastný. Co pro to můžu udělat. Bez ohledu na to, co si o tom budou myslet ostatní. Protože každý z nás
si zaslouží cítit se šťastný, být šťastný, prožívat radost a plnit si svá přání. Cítit to vnitřní napojení i vnitřní klid. A to můžeme sami sobě dát, jen my. Protože my uvnitř sebe víme, jak se cítíme. Užijte si tuto krásnou chvilku sami se sebou. S tím, že jste nejlepší verzí sami sebe. Že jste jedineční takový, jaký jací jste právě teď. Je krásné dát sobě pozornost. Obětí i pohlazení. Třeba tímto způsobem, který jsme si ukázali. A nyní se můžete zhluboka nadechnout a pomalu otevřít své oči. Marcelko, my moc děkujeme, protože to byly krásné zážitky s tebou, pod tvým vedením. Když se potom uvnitř řeší něco, jenom na vysvětlenou ještě, když se uvnitř řeší třeba pocity bezmoci, dám příklad, nebo smutku, a nepomáhá třeba jenom takhle jednoduše si tam dovnitř sebe vstoupit a utřídit, pokud je to nějaký opravdu silnější traumatický prožitek, silnější záznam uvnitř, tak tam, tady z této frekvence vlastně vyzveme k tomu, aby se nám ukázala situace, kdy jsme se takto cítili poprvé, kdy jsme zažili podobný pocit. A ukáže se nám to. My vidíme, že můžeme té své části třeba ve 3 letech se mohlo stát něco, třeba například uvedu, ve 3 letech se třeba vybavil, jednomu klientovi se vybavilo, že se museli stěhovat a on nechtěl z toho bytu, a neuměl to říct, rodiče to řešili vlastně bez něj. Jak vlastně 3leté dítě vnímá už to, že si nikdo nevšímá, jak se cítí a nikdo se ho neptá, co chce on. A měl z toho obrovský trauma, nechtěl z toho balkónu, držel se. On to úplně zapomněl, ale to uvnitř se nám vybaví takovýhle věci. A měl neskutečný vztek, tolik potlačeného vzteku v sobě. Z té doby, tak tam se potom řeší to tím, že si představí, že vyjádří rodičům, jak se cítí, co potřeboval, to, co neuměl tehdy, tak tím se vlastně přeladí ten prožitek, že si tam vytvoříme novou představu tím, že vyjádříme všechno to, co jsme nedokázali předtím a nemohli, buď autoritám a neuměli jsme se třeba v těch 3 letech jen vyjádřit tak, jak bychom potřebovali, nerozuměli jsme emocím, tak z toho důvodu vlastně se to dělá tady tím způsobem, který je opravdu neskutečnou úlevou a utěchou samo pro sebe i pro tu část, která vlastně nás drží v tom napětí. Tak jenom k tomu jsem chtěla dodat ještě tohle. Je to vlastně takové opravování situací? Spíš je to takový pochopení souvislostí, odkrývání souvislostí, proč se nám co děje, s tím přeladěním, to znamená, aby ten náboj, který byl vytvořen ve 3 letech, to napětí tam v tom těle totiž zůstane, když je to nevyjádření, to jde o ty potlačené emoce, tak se vlastně ten náboj uvolní tím pochopením a vyjádřením, že si vlastně představím, že to těm rodičům teď řeknu.
tak, jak jsem to neuměla třeba předtím. V těch 3 letech, tak se mě vadilo tohle, vy jste se mě na nic neptali, vy jste se mě nezeptali, co chci já, jak se cítím a tak. A ty rodiče jsou překvapený, že takový malý dítě vůbec chce, aby bylo, bylo s ním něco takový řešeno. Tak z toho vlastně všeho, z těch terapií, co vlastně procházíme a z těch harmonizací, co já dělám s klienty a sama se sebou, je vidět, že ty děti nic nezapomenou. Jako děti si ukládáme úplně všechno, pamatujeme si všechno. A že ten nový přístup, ať už je to ve výchově rodičovské, anebo i ve vzdělávání, je velmi prospěšný, aby se nevytvářely traumata vlastně, a pak nechodili ty děti po terapiích, jako to děláme teď my. Jak jsi říkala, že dnešní ne, ale letošní rok je rokem odvahy. Může to i znamenat to, že můžeme v sobě najít odvahu, podívat se konečně na témata, na která jsme dlouho odvahu neměli? Přesně tak, Adriánko. Přesně tak, protože vlastně tím, že jsme započali ten věk vodnáře, tak ten je o akci. A ta akce je nejenom něco dělat venku v tom životě, ale o akci mít důvěru a odvahu podívat se, abychom získali tu úlevu. Jo? Protože tak kdo to zažil, tak vždycky řekla, proč jsem se toho tak bála. To je taková nádhera, jako jak jsem mohla tak dlouho čekat, co mě v tom furt brzdilo. Vždyť je to tak jednoduchý. Ono to je opravdu jednoduchý, není v tom ta složitost taková, jako se v tom vidí. Já jsem v tom viděla na začátku taky, ale že to je složitý, jestli to zvládnu. Ale já jsem tak moc chtěla sobě pomoct, že já jsem tak trénovala pořád ten vstup do nitra, až se mě to jednoho dne podařilo, ale v některých těžkých situacích jsem se nechala taky samozřejmě pomoct. Jo, a to bylo většinou, protože i rodina potřebovala pomoc, tak s mým bratrem jsme dělali hodně takových harmonizací, každý jsme měli z toho dětství jiný pohled na rodiče, samozřejmě to, co prožívala jsem já, on prožíval něco jinak, ale tím jsme si pomáhali a když už vlastně jsem potřebovala pomoc, já říkám, pojď zkusit to ty se mnou. A tam mi došla jedna věc, že tuhle schopnost máme úplně všichni, když si to vyzkoušíme, když si to zkusíme a potom třeba ve dvojicích pokračujeme. Trénink z nás dělá mistry, že jo, ve všem, co se týká úspěchu, ať je to jakákoliv oblast. Takže mým cílem je teď, jak naučit ty lidi, jak se sebou pracovat, jak vlastně pomoci sami sobě. A můžou to dělat i ve dvojicích a proto jsem vlastně jako poprvé dostala odvahu udělat 7denní pobyt, kde to bude o takové té harmonizaci sebe, ale o obnovení z těch schopností v sobě, osvojení si jich, protože my je tam máme, takže to je jenom osvojení, taková jako aktivovat to v sobě, vyzkoušet si to i mezi sebou a pokračovat pak doma a je toho totiž tolik zpracování uvnitř. Ono to vyplouvá v každodenních situacích, že vlastně, když se něco nakupí a neuvolníme nějaké emoce, tak nám pak může pomoct manžel, partner, partnerka, kamarádka. To už záleží na každém jedinci, ale tento rok je o akci. Ale o akci k sobě samým. Jak stát sami za sebou a obnovit to sebevědomí, sebehodnotu, abychom pustili to napětí těch pochybností a vlastně toho mylně vytvořeného obrazu o sobě samých. Já na všem držím palce, protože já jako vodnářka si tuto dobu neskutečně užívám, ale sama jsem hodně zadýchaná a někdy je toho moc. Ale chtěla jsem se tě, Marcelko, ještě zeptat. Já vím, že to je jako strach, ale Proč nás to drží v tom, aby jsme neřešili témata, aby jsme se na to nepodívali, nebo co se to tam děje konkrétně? Co se děje konkrétně v tom podvědomí? Tak, naše podvědomí uchovává veškerý záznamy a vždycky, když jsme třeba zkusili něco nového a nepodařilo se nám to v dětství, tak odtamtud je potom automaticky nám do života vyplouvá varování. Nedělej to.
Všechno, co je nový, toho se ten program, který jsme prožili, vytvořili si prožitkami a naši volbu a rozhodnutí, jak se zachováme, tak vlastně jako první vyjede z podvědomí, nedělej to. Všechno, co je nový, nevyzkoušený, vlastně v tom nás automaticky bude brzdit vlastně ten strach. Je to varování, ochrana. Ono to je svým způsobem ochrana, ale ono se chtělo chránit tehdy to malé dítě, tak si nebudu to radši dělat už příště, protože se mě to nepovedlo. Za něco bylo potrestaný, dejme tomu, nebo ve škole se něco nemuselo povíst, nebo v něčem jsme neuspěli, že nás třeba nevzali na nějakou školu, kterou jsme chtěli. A tam už je to, že se nic nesplní a že to nemá smysl, že to nemá cenu. Ono se to propojí do každé situace, která je nová, tak to přijde jako varování, jako takový jako vnitřní odpor k tomu udělat to. Jo, tak stačilo takhle. A co teď? Teď jsme si to uvědomili, zvědomili. Víme, že teď tento rok je v odvaze, takže nám jako karty přejí. A jak to propojit? Jaký jsou potom další konkrétní kroky vyřešit to téma, které nás tak dlouho tíží a zužuje? No, tak další krok vlastně je opravdu jít do toho nitra. Protože příklad. Třeba někdo má strach, že něco zkazí. Mám strach, mám paniku, jsem svázaná strachem, nemůžu zkusit něco jiného, odejít z práce a odejít ze vztahu. Jakkoliv, prostě najednou nás sváže ten strach. My nejsme schopni udělat ten krok. Tak se musíme podívat dovnitř. Dobře, ten strach ale od někud jde, když je takto silný. A uvnitř třeba se podíváme, kdy jsem tento strach zažila poprvé. S čím je to spojeno? Co je zatím? Co se zatím skrývá? Jaká situace? Která moje malá část vlastně zažila něco takového? No a ono se to vybaví. Já dám jeden příklad, ten úplně konkrétní. Volal mi pán, že dostal doporučení a že řešili rozchod s partnerkou a děti a to o stěhování se a tak. On říká, ale já jsem v neskutečné panice, já mám strach, já jsem v neskutečné panice, pořád. Já chodím psychologům, tohle, já neumím být doma sám, já nevydržím, podnikání mě najednou nejde, nic mě nejde, v ničem se mě nedaří, nebaví mě žít, je to prostě hrozný. A tak jsme se dívali. A ještě říkal, to je většinou říká úplně každý, že měl hezký dětství a že mu v dětství nic nechybělo. To si myslíme totiž jako z tohohle svého pohledu dospělého člověka všichni, ale nevíme, jak ty části se cítily v nás třeba ve 3 letech. No a u něj to bylo 6 let, jemu se vybavilo, kdy zažil takovou paniku v 6 letech, kdy se viděl, já jsem doma sám, je tma a já jsem doma sám, co mám dělat? A já říkám, no, tak nejdříve uklidněte toho malýho, že tam sám není, že jste tam s ním. A říkám, ale proč je tam sám? No, prostě hrozně se bojí. Ještě pevná linka, telefon, teď neumí čísla, teď tam vidí vizitku, takže bude telefonovat, tak se snaží ty čísla vytáčet na tom, ale úplně se klepe celý strachy, chce maminku, někomu chce volat, chce maminku. Takže tam jsme to řešili uvnitř. Tam se vlastně vyřeší to, že řekne rodičům, jak se cítil, ať už to nedělají a toho malýho obejme. A ten pocit, že najednou vlastně zachráníme to malý dítě vystrašený, že ho vezmeme do náručí, to je o tom, že se změní uvnitř nás ten pocit. No a on, když vlastně tady to pochopil, že vlastně si tady ten strach nesl celý život a pokaždý, když měl být sám, tak vlastně se mu vynořoval, tak radši pořád pracoval, prostě furt nějakou činnost, jen aby nebyl sám, aby necítil tady ten strach z osamění. Rodiče prostě ho nechali doma v těch 6-7 letech a šli někde se na chvíli bavit, mysleli si, že spí, ale on se zbudil a tak to bylo pro ně úplně takováhle katastrofa, která se i v dospělosti v nějakých 45 letech řešila potom takhle přes tu harmonizaci.
Ale do toho je víc i nespravedlnost třeba. Jako měla jsem klientku, která řešila, že musela dát lentilky svoje svýmu bratrovi. A to bylo velký trauma. Protože dostali lentilky, jeden je, si je snět a ona si je rozdělila na barvičky. A měla je hezky poskládaný. A on chtěl samozřejmě i ty její lentilky. Tak brečeli, byl mladší, tak žaloval mamince, maminka přišla bez toho, aniž by jako řešila tu situaci, co čí je a není. Prostě je mladší, tak mu je dáš. On si je sně, tak si měla sníst taky, nesnědla, tak teď mu je dáš. A to byla velká nespravedlnost. Tam byla obrovský vztek, který byl potlačený, protože neuměla to vyjádřit, že jo. Byla tam toho až nenávist a bezmoc neskutečná, že jí nikdo nepomůže. Tenhle záznam pak dělá v životě, v tom dospělým životě. Potom takový ty úzkostní stavy. Ale já jsem chtěla říct tím vším, že vlastně pod veškerou tou tíhou, tím traumatem se skrývá moudrost. Protože kdyby třeba ten pán nezažil to pocit osamění, tak by nevyhledával aktivity a nebyl by tak úspěšný v těch svých oborech, aby přinášel krásné věci lidem, aby zprostředkoval lidem tolik věcí, nebo by se z té paní nestala ředitelka školy, která chce hájit pro děti spravedlnost. Za vším je moudrost. I to, že já jsem třeba jako malý dítě byla v nemocnicích, anebo jsem nesnášela základní školu, protože fakt to bylo ponížení, fyzické tresty, výsměch a podobně, tak jsem vlastně chtěla pomáhat dětem, aby se tak necítili. A vlastně já pomáhám těm dětem, kteří byli zraněni tehdy, ale uvnitř, pomáhám těm dětem uvnitř, tomu vnitřnímu dítěti. To, když se vlastně člověk uvědomí, je, kam mě to vedlo, jak jsem chtěla být dětská sestra a léčit lidi a podobně, tak nakonec to dělám jako úplně jinou formou, než jsem si třeba představovala tím svým rozumem. Ale vlastně ty prožitky tíživý mě zavedly k tomu rozhodnutí, kým chci být. A to máme každý. Marcelko, kde si diváci můžou objednat tvé obrazy nebo kalendář nebo nějaké tvé pobyty? Tak na mých stránkách www.marcelanemcova.cz hned na té úvodní stránce naleznete rozcestník, takové dlaždice a tam si můžete vybrat, co osloví vaše srdce. Teď je tam jako první pobyt harmonizační v Chorvatsku Makarska, kde vlastně si můžete vyzkoušet takové to vlastní sebeléčení v praxi, včetně ujedinělýho programu masáží a podobně. Je to spolopenzí a nádherným prostředí na skále, takže to, koho to osloví, jsou ještě nějaká volná místa. Tak na to mrkněte, potom obrazy vlastně, jsou i reprodukce, některé originály ještě k prodeji také mám, jinak to, co vidíte třeba za mnou, jsou, jeden je originál, dva obrazy jsou reprodukce, reprodukce je levnější varianta, je to tisk na plátno saténového typu, velmi kvalitních barev. A můžete si právě díky tomu, že to jsou reprodukce, jako tisk na plátno, vybrat jakýkoliv rozměr, takže rozměry a typy obrazů naleznete vlastně na mých webových stránkách Moje tvorba, v sekci Moje tvorba. Můžete tam nalézt i komu se nevejdou obrazy domů, má málo místa na stěnách a podobně, tak jsem nechala zhotovit i leporela. Je to taková mini, abych to nebylo zůru nohama, taková mini galerie obrazů bohyní, který si můžete dát na poličko, jenom jestli můžete vidět, tak takhle ukážu třeba první dva. Je to v dřevěných deskách, opatřeno takovou hezkou gumičkou, přírodní obal. Marcelko, já ti chci neskutečně poděkovat za veškeré informace, za příjemné pobytí s tebou, protože to bylo jak plutí na obláčku. Je ještě něco, co by si divákům chtěla na závěr vzkázat?
Ať se nebojí změny. Ať se nebojí změny, jakékoliv změny. Jestliže cítí, že jim to udělá dobře, ať to udělají. A někdy ten strach, vždycky tam nějaký strach bude. Pak už je to třeba o tom překročení toho strachu, udělat ten krok do nejistoty a jít si za tím, co opravdu chceme. A nedělat to, co nechceme. Já dám asi takovou jednu radu. Ptejte se sami sebe. Chci tohle? Chci tady být, stěžit s tímhle člověkem? Chci jít tam? Nebo být tam? A udělat jenom to, co cítíme, že chceme. Ať se to někomu líbí nebo ne. Tím teprve si nasměrujeme tu nejsprávnější cestu sami pro sebe. A pravdou je, že já tyto otázky používám ve svém životě a zároveň jsem je používala i v tom obtížném období. I když jsem se nechtěla rozvádět a chtěla jsem prostě mít kompletní rodinu a až do smrti jednoho partnera. Právě tyto otázky mě vedly k tomu, že jsem nakonec zjistila, že takhle nemůžu žít. A dokázala jsem to. Tam najednou vyvstane, když začneme každý sám sebe se ptát, co chci, chci tohle, chci tamto, chci tady být a začneme s tou důvěrou sami v sebe podle toho jednat, tak dostaneme obrovskou sílu, najednou odvahu, naději a ten život se nám začne úplně přeskládávat, že ani netušíme, kterým směrem nás to vlastně povede, ale vždycky nás to vede tou nejlepší možnou cestou. Je tam potřeba jako důvěra v to, že se to děje i na neviditelné úrovni, že se to skládá. Ta synchronicita je něco, jako že se nám vytváří scénáře přímo na míru, o kterých ještě nevíme. Tak asi tak tady k tomu. A moc vám přeju, aby jste věřili sobě a vážili si sami sebe. Abyste dokázali stát v každé situaci sami se sebou. Abyste dokázali umět říkat i ne, protože to já jsem třeba vůbec neuměla. A že nemusíme ve svém životě vyhovět všem za každou cenu. Že se musíme dívat taky na sebe, jak se cítíme v té situaci my. A že nejdůležitější je ten náš pocit, to naše cítění, to je dar. A řídit se svými pocity. Moc krát děkujeme. Držíme palce. Ať se daří. Mějte se nádherně. Děkuji za pozvání.